S novým týdnem je tu další video. Aspoň se to zatím tak daří, jak jsem říkal minule. Já se jmenuji Petr, a.k.a. Hady, a vítám vás dnes u videa, kde si popovídáme trošku, co se od minulého videa stalo. Nějaký příjemnosti, nějaký nepříjemnosti, nějaký ponaučení, trochu si to tak zhrneme, aby jsme se z toho mohli poučit a jít dál s čistým svědomím. Vyzkoušíme si nějakou novou techniku, aby jsem byl do příště zase o něco si jistější. A postavíme si nějakou IKEA. Takže aby se to video už neslo trošku v nádechu toho stavění, tak si tady můžeme zapálit IKEA svíčku. V prosinci došly všechny sirky, takže zapaluju alternativním způsobem, ještě starým TPHM zapalovačem. A podařilo se. Tak snad zapálím koberec. A můžeme jít na video. Úvodem bych chtěl poděkovat za všechny vaše komentáře a zprávy ohledně minulého videa. Pokud jste ho ještě neviděli, tak se podívejte tady v kartě, vám ho vkládám. Pokud jste ho už viděli, tak děkuju za pozornost a nesmírně si vážím vší podpory a komentářů a všechny poznámky a nějaký připomínky pro mě byly přínosné. Určitě všechno se tak nějak dá průběhu využít a zvážit. Získal jsem aspoň takovou trošku větší důvěru a trochu sebevědomí, když takovýhle lidi, kterých si vážím, mi dali vědět, že je to v pohodě a že se jim to líbilo, ať jedu dál a tak. Je vtipný, že to minulý video jsem chtěl mít jako nový, takový, aby bylo záživný, aby od začátku tak jelo. Zkrátka jsem to chtěl udělat hodně fancy. Na tu úplně nejvíc fancy vložku do toho videa jsem zapomněl. A jsou to tyhle ty party konfety, který jsem si chtěl vystřelit. Takže myslím, že druhý video po úspěšném prvním. Počítal jsem, že to bude hodně drsný a hodně těžký, že to bude hodně drsný probuzení po několika letech neaktivity. Nicméně překonali jsme nějaké moje očekávání, které bylo aspoň 40 zhlédnutí, za kterých bych byl i jako i tak spokojený, a přesáhlo se to. Čel, to je hrozně těžký. Tady mi teda vlítla jedna do svíčky a už shořela. Tohle bude hodně velká zábava uklízet. Nicméně za tohle to teda stálo, to mě teda pobavilo. Vynikající. Takže teď už teda trošku vážněji. Co se stalo, že dneska vlastně natáčím na jinou kameru? V předchozím videu části, jak ukazuju studio, tak jste mohli vidět, že tam byla skvrnka na obraze. Problém byl špinavý snímač. Řekl jsem si, dobrý, to bude rychle vyřešený, nechám si to vyčistit. Akorát se z toho vyklubal první problém, který mi trošku už pak celý ten týden rozhodil a díky tomu jsem ho měl trošku náročnější. Že to smítečko je pod krycím sklem toho snímače, což je část na té bezrcadlovce. Já vám dám sem nějaký ukázkový fotky, jak kde je vidět ta šmouha, tak. První ponaučení z toho týdne je, že jakmile si někdo pořídí novou techniku, v tomhle případě myslím hlavně já, tak co nejdříve ji rozbalit, co nejdřív se s ní nějak seznámit, otestovat, aby se na tuhle tu věc mohlo přijít dřív. Je to trošku na nervy, ale doufám, že to s tímhle s tím foťáčkem do té doby nějak přežiju. Už mi trošku teda dal na prdel, takže ponaučení číslo jedna, nenechávat věci na poslední chvíli a jakmile se vám něco dostane do ruky, okamžitě to nějak vyzkoušet, i když to nebudete hned používat, ale ono by to zase možná mělo ten efekt, že bych to začal používat dřív. Proto dneska točím tohle video a první část tohoto videa bude i trochu o tom zkoušení techniky. Týká se to hlavně jedné důležité věci, o které jsem si říkal, na tohle opravdu chci spolehnout. Ale nevěděl jsem absolutně, jestli to bude fungovat.
Že jo, teďkon si to všechno ASMR, že by. Tohle to funguje, ale je to přesně to, co říkám. Tohle to vás může překvapit kdykoliv. Přijdete, zapojíte a něco nefunguje. Proč? Stane se to u foťáku, stane se to u mikrofonu, stane se to u editačního programu. A nezbláznit se z toho všeho a nevzdat to jenom kvůli tomuhle z tomu, že na chvíli něco nejde. A když člověk nepřijde před něco a najednou jako si řekne, no tak to nestíhám dneska. Jo, opravdu, je fakt potřeba si ten čas umět dobře rozvrhnout, to je další jakoby ponaučení. A možná je trošku nějaký předsevzetí, který mi nikdy nevyjde a je to nějaký poznámky a psaní si věcí, aby se nezapomínalo. Jde hlavně o to, když pak člověk je kvůli všem těmhle s těm technickým věcem trochu v nesnázích, tak jenom si nalistovat a najít ten nápad. Třeba příklad je tady, jo, můžete sedět, řeknete si, aha, tak jsem udělal první video, no ale co teď? A začínáte se tak jako bát, co teda jako bude jako příště a jestli to bude dobrý a jestli to má nějaký smysl a kdy vlastně všechno tohleto a vlastně víte, že už za měsíc je tohle ten měsíc a chtěli byste dělat tohleto. A začnete už být v takovém presu, že pak tady jako koukáte najednou, aha, já tamhle mám tohleto a já a tamhle to jsem chtěl úplně na video a najednou zjistíte, že tady na polici. O samotný polici by mu jako může být cokoliv o čemkoliv. Bylo by dobrý na to nezapomínat a psát si nějaký věci. Jo? Nefunguje mi tohle. Potřebuji to do týdne, potřebuji to vyřešit. Dobře, tak to přesunu na tohle. Kdykoliv se dá začít a psát si nějaký nápady, aby pak člověk nebyl to. Jinak jsem hrozně rád, že tato ta věc funguje. Šlo hlavně o to, že ty věci jsou oboje jakoby z druhý roky. Jsou zánovní, ale naštěstí velice kvalitní a samozřejmě něco stojí, takže jako by to bylo k nasrání, kdyby jako ten foťák zkrátka nepřijeli použitelný, krásně a z výroby a tak. Dostáváme se ještě k třetí věci, ještě pak tady mám nějaký věci na vyzkoušení. Počkej, jo, to by mohlo být dobrý. No. Asi moc ne. Radši bych to tady nezapaloval, ale... Ale to pěkný. Stáváme se k třetí věci a to je jenom ta motivace. Jo, já když se zpětně teďkon zohlídnu na to první video, tak mně přijde úplně nádherný, jak já si to jako užívám, jak to má takovej dobrý vibe a celý to pěkně jede. Povídám tam a usmívám se, je to hrozně jako pozitivní a vážně tu jednu část, kterou tam jedu celou v řadě, bez žádného střihu a vysvětluju tam nějakou tu jako svoji motivaci, tak je to jako hrozně silný, protože už hned den potom se všechno začalo srát a člověk byl negativní a říkal si, to možná nedopadne dobře, to možná nedám, nebo jo, ale je potřeba si furt v tom věřit a nepřestávat si zatím jít. Zkrátka jde o to, že nejde se do toho nutit. Jako opravdu to nejde. Pokud začnete a něco necítíte, tak je to fakt těžce se to dělá. Ale jak vás to začne bavit a je potřeba, aby vás na tom něco bavilo, protože jinak to nejde, tak tomu nevěříte a nevíte, proč to děláte. A tak... Ještě tu mám dvě věci na rozbalení. Jenom teda na to potřebuju svůj nůž na přepadávání albánských večerek.